Mým hostem je Oto Kočí, manžel Jiřiny Kočí, kterou jste možná slyšeli v podcastech na Seznamu. Začala mluvit veřejně o tom, jak byla zneužívána ve svém dospívání katolickým knězem. Je to stále živá otázka a jsou lidé, kteří věří jejímu příběhu a někteří nevěří. Nacházejí se v těch farnostech, kde se to stalo, jsou to kněží řeholnice. A víme, že s tímto tématem je třeba pracovat, nenechat ho vyhnívat. A já jsem ho pozval právě proto, že jsem si také všiml, že některé ženy, které zažily něco podobného, buď to od kněze, nebo někde jinde, se setkávají s tím, že jejich partneři to těžce snášejí, že je to pro ně náročné, že mají strach o tom vůbec s partnerem promluvit. A já jsem s Otou měl možnost o tomto tématu mluvit a byl velmi otevřený, takže jsem si říkal, že by to mohlo pomoct. Oto, vítej. Ahoj, Marku. A díky, že jsi teda přijala to pozvání, protože opravdu to setkání s tebou, kdy jsme jeli autem a já jsem se tě ptal a ty si odpovídal, tak mi přišlo hrozně zajímavý. Byl to takový střípek, už ani nevím, z čeho to vyplynulo. Teď jsem si říkal, že si budu připadat trochu divný, že mě to ani nějak moc nestresuje, musím říct, to téma, jak si ho uvedl, ale k tomu se asi dostaneme v souvislostech. Myslím si, že možná bys mohli začít vůbec, jak ten příběh začal, to znamená, jak jste se s Jiřinou potkali, jak se vlastně dlouho znáte a jak je to dávno od svatby? Tak je to už asi 18 let. Známe se možná 20 let, jsme takhle dlouho manželé, máme 2 děti, 15 a 8. A vlastně ještě v té anabázi, abych to doplnil svým pohledem, jak jsem nad tím přemýšlel, když jsem jel na tohle natáčení, tak mě napadlo, že vlastně velkou část mého vztahu s mojí ženou, ať partnerského nebo manželského, tak vlastně tohle téma takhle položené nebylo. To znamená, pro mě je to vlastně jakoby v tomto, jak to bylo ve stínném celibátu, jak to bylo popsáno vlastně, že? Jak to vyšlo na světlo nebo na veřejnost, tak to je pro mě otázka třeba 3-4 let jenom. Možná 5, abych nelhal. Ale vlastně na začátku našeho vztahu já jsem věděl, že ona a kněz, ona to tehdy svými slovy popisovala, už asi si úplně nevzpomenu, ale kontextově jsem určitě v té době nepociťoval, že by to nazvala zneužíváním. Jo. A pro tebe to taky nebylo? Bylo to prostě měla... Tak přiznám se, bylo mi 28, jí 25, bylo to zvláštní. Jo. Byla tam směs jakoby možná strachu, prostě ta podvědomost, že to není v pořádku. Ale vlastně to, jak to popisovala, tak mě v tu chvíli nenapadlo, vůbec mi nedošly ty souvislosti, protože mě bylo taky 28, dneska je mi 47. Takže dneska, když si představím, že bych já kolem nebo 40 až 50 s nějakou 16letou dívkou, tak je to úplně v tom, že si to naprosto nedokážu představit a naprosto jsem pevně přesvědčen, že ta dívka by v tom nemohla mít žádnou roli typu svedení. Takhle to cítím jako muž. Jako. V té době měl převahu vlastně v tom stavu. Prostě máš naprosto morální, věkovou, asi i poziční pravděpodobně převahu. Ona by mohla být tvým dítětem, proč ne? Vlastně mi to vycházelo věkově. A takže pro mě ta záležitost byla takovou zajímavostí, nebo jak bych to nazval, prostě něčím, kdy ona se mi s tím svěřila. Ona se mi svěřila i s tím, že se potom svěřila jinému knězi, takže to jsem poznával v tom příběhu, jak byl teď vyprávěn. Ale lišila se ta interpretace. Nebo nebyla tam ta interpretace, je to takhle a takhle. Takže ty jsi to nějak jako slyšel jako příběh, to jsi věděl ještě před svatbou? To jsem věděl, ano, určitě. Určitě. Musím říct, že to pro mě nebylo nějaký důležitý bod typu rozhodování, jestli se vezmeme nebo ne. Prostě bylo to asi tak vnímáno z mé strany, nevím úplně, jestli z její, že mi cosi řekla o nějakých partnerech. Nechci zase říkat, že to pro ní nebylo tíživý, určitě ano, ale myslím si, že tohle všechno přinesl až ten věk její a vlastně to, jak se na to nahlíželo v té terapii.
A pro tebe tedy teď je to vlastně jako nový. Co v tom vlastně je jako novýho pro tebe teď ty 4 roky? No tak na začátku byl samozřejmě strach. Prostě je to zvláštní. Strach, že si na mě, na ní, na děti, na celou rodinu bude někdo ukazovat na ulici. Protože jsem věděl, jaký je Seznam médium a věděl jsem, že to bude velmi čtené, navštěvované a viděl jsem, že to získá zásah. Že nám bylo jasné, že to prostě je taková puma, která se do toho mediálního prostoru hodí a ona vybuchne. To byl strach, pak jsem ho nějak překonal společně s ženou, která jako, máme takový vztah, že se jako nebojíme jít do věcí. A pak tam byla samozřejmě lítost. Jako lítost vůči ní. Co říká vůči sobě, mě se to zas až tak nedotklo, ale velká lítost vůči jí. Prostě, že to tak bylo. Že to bylo takový pohnutý, že vím o tom, jak to má doma, jak to má s maminkou, tatínek v rodině nebyl dlouhodobě, odešel od té rodiny záhy. Ta rodina byla taková matriarchální, byla tam silná babička, silná maminka a moje žena. Pubertální dětství, těžší prostě ty různý peripetie a do toho tohle. To je prostě taková naprostá jako rána pod pás. Velká rána pod pás a myslím si, že nepochybně jí to v nějakém vývoji poznamenalo. Dneska to vidím zpětně, to takhle interpretuji. Tehdy bych to asi nebyl úplně schopen popsat. A si říkáš, že jí to nějak poznamenalo, teď zpětně to nějak vidíš. Na co tě to třeba navedlo, že jsi řekla, aha, tak možná jsou nějaké takovéhle body, zasáhlo to váš život nějak, že bych řekl, že tou obětí, tím, který jako byl nějakým způsobem zraněný, není jenom ona, ale i ty. Asi se dá říct zprostředkovaně. Určitě to na jejím vnímání a vedení vztahu muselo nechat nějaké stopy. Na druhou stranu každý vztah prostě za 20 let má nějakou jako trajektorii, že má nějaký vývoj a ten vývoj by byl nějaký i bez toho. Takže já si myslím, že tam to znamení je. Myslím si, že její třeba jako vnímání sexuality je problematický a nikdy už třeba nebude lepší. Je prostě, je tam jako zraněná dlouhodobě. Není to pro ní jednoduchý, tak bych to řekl. A pro tebe? Tak pro mě skrze to, že jí má člověk rád a že mu nedělá dobře, to, že někdo před 20 lety se dopustil něčeho takového, ačkoliv to nastalo ještě předtím, než jsme se poznali, tak samozřejmě jsou tam jako smíšený pocity. Jo, mě to nějak asi přímo nepoznamenává. Ale myslím si, že náš vztah společný určitě. Prostě ten jakoby, je to tam vtisknuto před těmi 20 lety. Řekl bych paradoxně, že na začátku nebo v první polovině toho vztahu, tak jsme byli mladší výrazně, tak to nebylo až tak cítit nebo vidět, ale že to jako po té 40, 35, 43 jakoby se otevírá to téma. Jakože je prostě bolestnější, třeba tam hníje, je potřeba ho jako vyřešit, ona si ho potřebuje vyřešit. Ona si ho pro svůj další život potřebuje odžít, posunout, vyřešit, prostě nenechat ho tam, vytáhnout to na světlo, popsat to a snad se stane to, že už jí to tam nebude tížit. No a to vytahování asi zasahuje taky nějak v podstatě do vašeho každodenního života. Takže to vytahování s tebou taky něco dělá. Je to tak, že třeba na to hodně často myslíš, vrací se ti to? Tak bylo to spíš otázka toho natáčení a otázka té medializace. To téma tam bylo několik měsíců, jako velmi živý a byla to taková osa i toho života. Musím říct, že reakce lidí, který znám a který znají mě a moji ženu, tak byly veskrze úžasný. Nezaznamenal jsem od známých nebo přátel jedinou negativní nebo rozporující reakci typu takových těch klasických otázek, které jsou, jako a proč a že má kus viny a tak dále. Ne, vůbec. Naopak byly tam slova podpory, bylo tam poděkování za to, že
skrze to, že to medializuje, že ona je s tím spojená, tak pomáhá tomu tématu, aby šlo dál, že pomáhá jiným, aby se jim to taky nestalo. Že prostě je takový jako ledoborec, který je ještě s dalšími, který jsou na té špičce a pak si myslím, že se to i téma jako pohnulo té společnosti. A tebe třeba jako nikdy nenapadlo jako právě takový jako, hele, nemohla tyho, proč jsi třeba neodešla, nebo... Napadlo, samozřejmě. Jo. Samozřejmě. A bavil se třeba s Jiřou o tom, jako, že jsi to jako s ní jakoby řešil, položil jsi někdy tu otázku přímo jí? Ne, to asi ne. To asi se přiznám, že jsme nikdy takhle o tom nehovořili, protože já jsem to vlastně v té době, nebo na začátku toho vztahu, necítil jako ten problém. Jo. Prostě mně to přišlo jako vztah v té době, který neměl být, který prostě nebyl v pořádku, ať věkově nebo pozičně, ale nevnímal jsem tam tu míru toho zneužívání. A možná už vůbec jsem nevnímal, je to taky dlouho, abych řekl pravdu, je to 20 let. Jo. Takže teď jakoby roste, předpokládám takhle, jak se s tím setkáváš a vlastně i ty teoretické věci možná načerpáváš v tom smyslu, jako co to znamená, i sám si říkal, že tím věkem tak si uvědomuješ ty všechny věci, tak najednou vidíš, jak se to mění. Jsou tam nějaká témata, o kterých se jako bavíš s ní, prostě protože si to potřebuješ třeba jako, já nevím, upřesnit, protože třeba máš někde nějakou jako nejistotu, nevíš, co tam bylo, jak tam bylo, že si to potřebuješ nějak srovnat? Tak bylo tam jedno téma, to zaznělo i ve Stínu celibátu, kdy vlastně žena říkala, že to nebyla láska. Že to nebyla láska, protože jí vlastně sexuálně používal tak, že ale to nebylo láskyplný. Že probíhala tam nějaká sexualita, ale nevnímala to, že jí má rád. Což bylo takový zvláštní a zase jakoby flashback před 20 lety a dneska. Tehdy to třeba člověk taky nemohl úplně pochopit. Jo, se nějak jakoby vyvíjel jako člověk nebo partner, nebo sexuálně vyvíjel, tak dneska se tomu dokážu víc přiblížit. Možná vlastně, když si to tak řeknu, jsem tak téměř, jsem o něco starší, než byl on tehdy. Němu bylo 40 nebo 45. Tak na mě nejvíc zapůsobilo to, že když jsem si to představil na sobě, to je prostě evidentní. Jo. A protože jsem byl se svojí ženou v tom natáčení a nějakým způsobem jsem to nikdy na těch sítích třeba nevydržel a reagoval jsem. Prostě. Měl jsem jako potřebu jí bránit v tom, když tam vyvstali ty pochybovači a když tam byla ta strana těch lidí, kteří vlastně chtěli najít nějakou skulinku v tom příběhu. A nebo možná ho nechtěli znevážit, možná jim to prostě tak připadalo. Jsou také tak ty otázky. Jak říkáš, proč neodešla? Proč tam chodila opakovaně? Proč to nenahlásila policii? Proč, nevím, a tak dále, prostě takové věci. A já už to dneska chápu. Já to chápu i proto, že jsem ředitel v jedné společnosti a dokázal, teda bych to dělat nechtěl, ale umím si představit to, že u nás nastoupí 20letá dívka a já bych jako 47letý ředitel mohl ze své pozice prostě dost dobře využít svého postavení a mohl bych tam na ně jako působit a působit svým směrem. Takže, ale když mi bylo 28 a nebyl jsem takřka nikdo pracovně, byl jsem takový kluk a ona byla holka, v té době to prostě nevypadalo tak tíživě. Jo. Byl jsi na ní někdy jako naštvaný, jako za to, že to třeba to dopustila v takovém smyslu, jako kdyby to prostě neudělala, tak dneska nemáme problémy prostě, jako... To zní docela logicky. Jo. Kdyby to neudělala, no, jako, jo. Já vím, že to, jako když tomu člověk rozumí, tak... Já myslím, že na ní ne. Na ní ne. Ale musím říct, že jsem naštvaný na něj. Jo. Protože si myslím, že nám vzal jako kus sexuality. On nám ji prostě vzal, udělal tam zásah a najednou ta linie šla jiným směrem, nebo je taková trochu poškozená. Už nemá takový ten naturální, přirozený vývoj. A protože je to téma jako citlivý, nejednoduchý, tak vlastně nikdy nevíš, jestli se to dá jako napravit. To neznamená, že by nám ji vzal úplně. Jsme manželé, děti máme, sex máme, ano,
ale prostě už tam jaksi chybí ta přirozenost a ta psychika, kdy někoho máš rád společně s tou sexualitou, tak prostě ta sexualita někdy tak jako tápe, je taková odtažitější, ačkoliv v tom, že jsme spolu rádi a jsme spolu pořád, tak tam o tom není pochyb. Což mnou, a to jsem ti vlastně říkal v tom autě, bylo kdysi vnímáno tak, že jsem si myslel, že už se mnou vlastně nechce být, protože byla odtažitá. To bylo tak složitý, to bylo nemožné to identifikovat, popsat jako z mý laické pozice, z pozice partnera. Vůbec mi to takhle nedocházelo. A nebylo to tím, prostě myslím, že tam přišly nějaké vzpomínky, myslím, že se jí vybavovaly nějaké situace, že jako to téma nějak dospělo a prostě jako ne, že by neměla touhu, ale nemohla se přes tu sexualitu k tomu dostat. Ty jsi říkáš, že jsi vlastně naštvaný jako hodně na toho Pavla, který ji zneužíval. Možná ještě bych řekl, jako byl jsem před nějakým časem. Možná jako souvisí s tím mužstvím. Jak člověk jakoby touží po té sexualitě, tak to není určitě otázka jako posledních let. Teď bych řekl, že mi ho spíš líto, nevím, jestli by se to líbilo mojí ženě. Líto je mi samozřejmě celý té situace. Asi nemám úplně, vím, že by to možná moje žena chtěla, abych já osobně mu řekl něco do očí. A musím říct, že to pro mě není jako téma. Nemám potřebu, když si představím prostě, že to je před 20 lety, kolik tomu člověku je, že jsem ho nikdy neviděl. Jako... Takže nemáš chuť třeba vzít baseballovou pálku a prostě jako nemám. To srovnat jako... Ne. Co s tím? Prostě, ten vztek, jestli tam byl, tak už je pryč, tak je zahranej. Zbývá tam taková pachuť. Prostě je to, něco ti ta situace vezme a už se to možná nikdy nevrátí. Ale na druhou stranu lidem se berou životy, já nevím, jiné věci a to jsou následky jako možná tragičtější. Tím to nechci zmenšovat. Takhle to vidím já z pozice partnera. Nevím, jestli jsi to někdy třeba jako řešil ještě, jako že byste to potřeba jako vyřešit nějakým způsobem, jestli jsi vyhledal nějakou pomoc, nebo jsi potřeboval nějakou terapii, nebo jestli to napadlo, že by za někým měl jít, nebo si to vlastně jako zvládáš sám? Napadlo mě to v souvislosti s tímto rozhovorem. Jsi říkal, že by to možná nebylo špatný. Možná i tohle je taková malá terapie. Vlastně malou částí terapie bylo říct ty pocity na tu kameru. Já jsem to natáčení jednoznačně bral jako terapii, hlavně pro ní. Protože ona ti musela projít, musela se vrátit v myšlenkách, musela to popsat, musela jít dokonce i na ty místa, ačkoliv nás třeba dovnitř na tu faru nepustili, ale byla kolem té budovy, byla na těch místech. To, ať mi nikdo neříká, to ty vzpomínky musí jet naplno. A pak samozřejmě, když jsme jeli z toho natáčení, tak jsme si tam jako povídali, že nějaké věci jako dojížděly, ale bylo to spíš vzájemné vnímání. A ten cíl toho natáčení byl jasný. Prostě medializovat to téma, popsat ho, ukázat ho naplno. Myslím, že cílem to nebylo o něm. Nebylo jako nadat mu to, poškodit ho. Těžko mluvit o poškozování, když potřebuješ popsat něco, co on udělal, a nebylo to správně. Takže to si myslím, že není nárok. A asi jsem úplně nepocitoval potřebu, že bych na to téma potřeboval terapii. Nejsem si úplně jist, neměl jsem takovou potřebu. A ten čas toho natáčení ale si byl nějak jako náročnější? To bylo hodně náročný, no. To bylo hodně náročný, protože to byly osobní věci. Když to nebylo o tom štábu, byl jako malý, přátelský a tak dále. A člověk jako mohl říct, co chtěl. A když nebyl spokojen třeba s tím, jak to potom vyznívá, tak měl právo ještě říct, ne, tohle já tam nechci. Protože takhle se někdy člověk rozpovídá a pak třeba v kontextu. Třeba tam Jiří říkala dost věcí o vztahu k mámě, což některé věci prostě nechtěla, aby byly veřejně dostupné. A promiň, zamotal jsem se. No, ptal jsem si, jestli to bylo nějak jako těžký a náročný. Bylo to těžký. A třeba myslím i v tom vztahu jako s Jiřou, jako v té chvilce, protože to asi pro ní bylo, že jo. Všechny emoce běžely. Bylo to těžký v tom, že prostě byla napružená, protože jí emoce jely naplno, protože ona měla bojovou náladu vůči tomu knězi. Ona jako šla takovou vendetu trochu.
ale já jsem ji rozuměl, asi i chápal. Ale já jsem tu vendetu vést nechtěl. Jo. Protože už to přes ní na mě jako nedosáhlo úplně. Možná jsem jí měl potřebu jen trochu mírnit, aby měla trochu větší nadhled, protože opravdu měla jako potřebu to se vší parádou dostat ven. Těžký to bylo v tom, že člověk otevřel seznam a tam byla moje žena, jako v poloze zneužita knězem. Tak to prostě bylo. Ale jak jsem říkal už předtím, ty reakce okolí byly fantastický, povzbuzující a vlastně jsem si nakonec uvědomil, že i když to třeba vidělo 2 miliony lidí a prostě asi je i málo lidí, kteří nás oba znají a nevěděli to, tak vlastně je to tak jako nahoru dolů, život běží dál. A v zásadě se tom nikdo dál jako nehnípe, neřeší to téma. Takže to téma zaznělo, všichni ho vědí a prostě život běží dál. Teď vlastně mě zaujalo, že ty si říkal, že nebylo jako účelem nějak jako se pomstít nebo to, a ty najednou říkáš, že Jiřa to tam měla nějak v poloze. Já si myslím, že cílem toho pořadu nebylo jakoby i tak nějak vyzněním a kontextem, ale už jen jsem to zaregistroval. Jo. Že ty emoce šly ven, prostě, že bych chtěla nějakým způsobem, aby taky to... Jo, určitě byly situace, kdy by třeba i nějakou fyzickou insultaci, něco takového a nebylo to hezký. Ale tak člověk něco říká, něco jiného dělá. Nemyslím si, že by k tomu jako došlo tváří v tvář. Je to projev nějakých emocí. Jo. Přemýšlím ještě nad tím, že ty se teda během toho natáčení... Ještě tě doplním. Já jsem vlastně do toho natáčení vůbec nechtěl jít. Já jsem si říkal... A vlastně to natáčení i ta její terapie se dost prolínaly. Jo. No, vlastně terapie byla dřív než natáčení. Ale zase úplně ne celá ta terapie. Taky to natáčení bylo v průběhu téměř 2 let, nebo roku a půl. Takže to bylo dost času. A já jsem... Moje žena umí získat můj souhlas, když potřebuje. Ale ne nátlakem, ale prostě to téma tak dlouho drží na stole, až já teda opravdu upřímně a rád svolím a řeknu, že do toho jdu. A šel jsem do toho s otevřeným hledím. Bál jsem se trochu. Bál jsem se třeba i, jak na to zareagují děti. Bál jsem se, jak zareaguje moje máma. Jo, bál jsem se, co řeknou lidi v práci. Prostě jsem se trochu dojal. Neřekl nikdo nic špatného. Tak přemýšlím vlastně, co děti, jak na to reagují. Vím, že to s Jiřou nějakým způsobem řeší, že si o tom povídají s mámou. Chodí za tátou, aby si to jako srovnali i s tebou nějak? Nechodí. V té době řekl bych, že to bylo taky poměrně ohraničeno, ten zájem dětí o to téma. Aha. A snaha se o tom něco dozvědět, nebo naráželi na nějaké reakce ve škole. Paradoxně mě víc překvapil ten menší 8letý, protože ten je taková osobnost, že často třeba jenom poslouchá, jak se dospělý mluví, a pak řekne něco tak naprosto odzbrojujícího nebo dospělého. Že mě to překvapuje. A ten měl takový ochranářský sklony se o tu svoji mamku postarat a chránit jí, ať se děje, co se děje. Možná se v tom trochu neorientoval, možná bylo i složitý mu to všechno vysvětlovat, celou tu historii. Tomu staršímu paní učitelka němčiny přišla poděkovat za to, co mamka udělala, takže ten byl potěšen. A vlastně snad nedošlo k nějaký negativní reakci. Snad by mi to ty děti řekly. Myslím si, že ty děti to moc jako nepoznamenalo, ta medializace. Říká si, že vlastně se nesetkal s nějakou špatnou reakcí, ale si říkám, nejbližší rodina možná, jestli oni taky neměli nějaký strach, jak na to reagovali vůbec, že to asi věděli dopředu, že to půjde do médií, jak si mám představit, že taky mohli být napjatý třeba. Moje máma určitě byla napjatá, když to neřekla, ale myslím, že neměla záměr nás od toho zrazovat, že cítila, že je to pro ženu důležitý. A vůbec jsem nám necítil, jako tak je to její tchýně, že? Ale ty vztahy mají opravdu přátelský. My jsme s ní i dost dlouho bydleli, takže jsme si ty konflikty a věci jako odžili a dneska ten vztah je velice přátelský. A co se týká Jiřčiny mámy, tak tam to bylo asi náročnější, že i ta její máma byla součástí té její situace.
a ty vztahy tam prostě nejsou úplně idylický, bych řekl. Takže tam teda se přiznám, že vlastně, což asi bylo nepříjemný, ale tam se to její máma asi dozvěděla z veřejného prostoru, což možná pro ní bylo ještě bolestivější, že se to nedozvěděla od ženy, ale myslím si, že na to žena jako neměla na to prostě psychicky za ní přijít a říct. A myslím si, že se tam třeba, a to vím, protože o tom jsem se s ženou hodně povídal, tam se určitě liší ta interpretace toho, jak to tehdy bylo. A to je interpretace toho, jaký oni dvě měli vztah. Tam prostě jako není porozumění do dneška. A ještě vlastně v tom příběhu celém, a to nějak jako sleduješ, ty nemáš vlastně žádný zvláštní vztah k církvi, v podstatě nejseš katolík, takže to můžeš sledovat trošku jako zvnějšku, že ti to jako osobně tě to neinteresuje ve vztahu, takže můžeš sledovat, jak na to vlastně jako ty církevní představitelé reagují. Jak to vidíš vlastně ty jako manžel někoho, kdo byl zneužitý církvi a reakce těch, kteří mohou nějakým způsobem mluvit za církev, můžou udělat nějaké konkrétní kroky? Tak dobře, že jsi to rozlišil, protože tady jako vnímám nějakou vládu a nějakou opozici. Myslím, že tu jsou lidé z církve, kteří jsou jako velice otevření tomu tématu, jsou naprosto normální a popisují to slovy, jak by měli. Nicméně to nejsou podle mě zrovna ti, kteří mají nějakou, nevím, jestli to řeknu, hodnost, funkci, nebo mohou mluvit vlastně za tu církev. A tam, jako když budu konkrétní, tak z toho vedení, z té špičky, je to prostě klasika kopání od koberec a neupřímnost. Daleko více tu církev, a to nejsem věřící, podle mého poškozuje ten přístup, než ten samotný fakt. Daleko víc ji poškozuje v očích mnoha lidí to, že to nechtějí přiznat, že nechtějí to téma otevřít, že nechtějí pomoci těm stranám, než to, že se to stalo. Protože oni jsou zodpovědní za to, jak se k tomu postaví, ale nemohou být svým způsobem zodpovědní, co se stalo před 20 lety. Nebo ta zodpovědnost je nějaká sdílená. Takže mě ten přístup vlastně, bych tak řekl, upřímně trochu radikalizuje ve mně. A mám jako potřebu být účasten toho, že se za to nějakým způsobem bojuje. Aby se to téma nekopalo pod koberec, aby se uznalo, přiznalo a aby se řešilo. Všude ve světě se nějakým způsobem řeší, no všude ne. Prostě to, co když Jiří Kylar vedl tu slovní nebo tiskovou zprávu, tu válku s kardinálem Dukou, tak prostě ty vyjádření byly, jako kdybych je četl před 30 lety za tuhýho socialismu. Takže to byla štvavá kampaň, to snad byly i slova, které se používaly za socialismu. Nemyslím si, že by ve stínu celibátu byla kampaň proti církvi. Naopak, když říkala to moje žena, já s tím souhlasím, prostě to, že to téma se stalo, bohužel se stalo jí, která vlastně tu církev měla ráda, která k ní měla blízký vztah, tak je vlastně ještě jakoby dobré pro tu církev, protože kdyby to téma dělal někdo, kdo tu církev nenávidí, tak bude třeba to bolestivější nebo náročnější. Takže mně se to nelíbí, ta reakce. Na druhou stranu je pro mě vlastně zvláštní vidět i spoustu lidí, kteří z té církve jsou, nebo jsou nějakým způsobem v nějaké církvi a kteří, jakoby mám pocit, tomu tématu rozumějí, jsou otevření, nepopírají ho, naopak napínají všechny síly, aby se pohnulo, aby se pomohlo a tak. Takže to je vlastně takový jako rozporuplný, těžko se v tom vyznat vlastně. Na druhou stranu vždycky je nějaká hlava a prostě tak, když mluví jinak, tak to není dobře, to se mi nelíbí. Přemýšlím nad tím, jestli kdyby se to mohlo celý zmáznout a mohl se znovu rozhodovat a třeba Jiřu držet, aby do toho nešla, jestli bys to jako chtěl zastavit třeba, nebo jestli bys do toho šel znovu? Teď už asi ne, teď už bych to nechtěl zastavit. Teď bys to nechtěl zastavit. Myslím si, že to skutečně bylo střípkem do té společenské diskuze a vlastně se to netýká jenom církve, jak prostě poslední 2-3 roky ukazují zdaleka, ne. Je to jako celospolečenský naprosto. Je to prostě problém autoritativních mužů. Možná i žen teda, možná i ženy zneužívají, já nevím. Je to jako obecnější problém. V té církvi to má takový zvláštní nádech. Prostě ta autorita tam je silná, že? A
ta láska k tomu bližnímu, no, tam je to velice zvláštní, ale ono vlastně kde to není zvláštní. Na táboře je to zvláštní, ve škole je to zvláštní, doma je to zvláštní, ještě víc. Jo. Takže já si myslím, že to svoje místo mělo, ale hlavně bych nevzal tu zpátečku kvůli své ženě. Já si myslím, že jí to jako urychlilo terapii. Jí to pomohlo. Ona nad tím musela uvažovat, ona to musela vyslovit, ona na tom musela nějak pracovat, aby to vůbec odžila. Takže pro ní to bylo dobrý. A věřím, že to bylo dobrý i pro spoustu ostatní, jako otevírák, jako následování, prostě další mohou následovat ten příklad, mohou třeba si dodat odvahy, mohou lecos pochopit. Z těch internetových diskuzí na těch sítích bylo jednoznačné, že prostě se v tom lidi neorientují. A to není, že by byli hloupí, prostě nemají jakoby informace. Stále se opakující jako dotazy. Stále prostě ty lidi řeší a stále je tam takový jako nadřazený přístup k tomu. Proč to vytahujete po 20 letech? Jo, že je to zahraný. Zaměňování, kdo je vlastně oběť, kdo je vlastně viník. Že ta oběť je jako viník, to, že to teďka vytáhne. No. Pořád se to takhle vrací v tom. Jo. Bál jsem se toho, ale myslím si, že se to dalo přežít. Okay. Dalo by se říct, že vám to i jako ve vztahu něco dalo? Že vlastně vás to třeba nějak jako posunulo? Ukázalo bys říct třeba jak? Možná se to ještě víc zblížilo. Zblížilo vás to? Myslím si, že jo. Myslím si, že jo. Tak je to takový, co prostě... Je to jako otevřený, je to bolestný téma. No. Takže na druhou stranu si nemyslím, že bychom měli špatný vztah i předtím. A po 20 letech, no je to takový jako jeden střípek z mozaiky, ale jiný významný vliv to, myslím, nemá. Co říkám, že můžou být témata nebo situace, které jako ten vztah naopak jako se vzdalujou, že třeba Jiřa si něco řeší a řeší to prostě, já nevím, v terapii a spotkává se s lidmi a někde si něco řeší, pak přijde domů, je napružená a pro tebe víš, že se to může třeba jako vzdalovat, že to třeba nemusí právě víc k tomu, že jdete blíž k sobě, ale naopak, že vás to jako může odtahovat od sebe. Mohlo by. Jako nemyslím si, že nás to odtahuje od sebe, ale přiznám se, že já to téma jako neumím řešit 5 let. Jo. Takže prostě ona si ho nějak řeší po své linii. Ale já jí v tom nerozporuju, neodporuju, neneguju, nenadávám. Prostě je to víc její téma. Myslím si, že v jeden čas nás to daleko víc blížilo, ale nemyslím si, že to, že pořád ještě v tom je, v tom tématu a že ho i zpracovává, takže by nás jako nějak odcizilo nebo vzdálilo. To, co bylo zvláštní, je, že ona ho vždycky chtěla, nebo často chtěla řešit se mnou, to téma. Ale já jsem prostě nebyl jako schopen. Jak nemáš, jako nemůžeš ho řešit jako terapeut, jako psycholog nebo jako někdo. Prostě nerozumíš tomu tématu. Takže to většinou končilo tak, že to nějakým způsobem chtěla otevřít, třeba to znova popsala, jak to probíhalo. A já jsem vlastně potom jako nevěděl, co mám na to říct. Nejdřív jako má člověk jí potřebu konejšit, politovat, a to jí nestačilo. Já myslím, že potřebovala něco víc, co jí dává ta terapie. Jo. Až potom vlastně i sama ona uznala, že vlastně ona hledá nějakou pomoc, ale že já jí dát nemůžu. Jo. Přiznám se, že jsem byl potom v koncích a že mě to vlastně jako nebavilo. Jsem jako nevěděl, co mám dělat. Jak ti mám pomoct vlastně. Protože když ho povídala prostě po XT a já jsem nevěděl, jak dál, tak tam to končilo. Přemýšlel, to bychom se museli ptát, jestli by nestačilo jenom to, že vlastně jako to posloucháš, že jako to znovu slyšíš, protože ona to vlastně znovu prožívá. Přemýšlel, kdyby byl nějaký kurz pro partnery, jestli bys chtěl se třeba v tom nějak vzdělávat, se vím, že nic takového neexistuje, nebo jestli bys se chtěl třeba potkat s nějakým myslím, že kdybych partnerem, tehdy věděl, jak na to, že bych byl třeba trpělivější. Jo. Myslím, že mi možná trochu scházela trpělivost to jí dávat to ucho a vědět, že to ucho je vlastně to, co ona potřebuje. Ale já jsem si nebyl jistý, jestli to je. Jo. Já jsem dost racionální člověk a mám potřebu jakoby řešit. A když nemůžu já řešit, tak jsem
bezbraný v koncích, jsem jakoby naštvaný sám na sebe, jo. Že nevím, co mám dělat, jako zmatený. Možná, že kdyby to Jiře řekla, že jo, samozřejmě to jsou taky kdyby. Nebo možná kdyby ty partneři věděli, že to, co možná potřebují, je vlastně poslouchej, nic neříkej, jenom buď. Ona mi to někdy takhle říká. Teď nic neříkej, jenom poslouchej. Jo? Jo. A tam cítíš, že to je jako dobrý, že vlastně, když máš tu instrukci, tak to vlastně jako nějak funguje? Ano. Jo? Protože nejseš pod tlakem, že já mám potřebu vlastně jí pomoct. A to, že budu poslouchat, pro mě není žádná pomoc. Jasně. Nebo já ji tak nevnímám. A když vím, že je, tak samozřejmě. Jo. Proč ne? Myslíš, že by bylo pro tebe užitečný k něčemu, kdyby se setkali takhle třeba partneři, chlapy prostě, který mají takhle doma tyhle ty boje? Uměl bys si představit, že to pro tebe mohlo být vůbec nějak zajímavý? Jako? Jo, zajímavý určitě. Jo. Asi užitečný. Asi bychom si mohli říct, hledat si jaký věci v nějaké uvolněné atmosféře. Jo. Věřím, že jo. Protože žena jezdila do věznice v rámci nějakého programu a myslím, že jí to taky vlastně pomohlo nahlídnout na tu druhou stranu. Jo. Že jí to nějak jako ozřejmila pocity prostě, že viděla ty lidi, viděla to prostředí. Takže setkání nebo promluva s lidmi, kteří to zažili podobně, nebo jejich partnerky to zažili, by mohlo být zajímavý. Asi poslední otázka. Kdybys měl říct něco podstatného chlapovi, který by třeba přišel, nevím, jak to je u žen, když je to, takže vlastně ten partner zneužívaný, ale možná to bude v něčem taky podobný. Co bys mu jako řekl, jako, že by řekl, tak teď jsem se to třeba dozvěděl, nebo delší dobu s tím zápasíme, je něco, co bys mu třeba jako poradil, řekl z té své zkušenosti? Já vlastně ani nevím, jak bych to zvládnul sám líp, takže co bych mu řekl, no asi, že všechno se dá překonat, že nic není tak určující, aby to znamenalo, že to nemůže být lepší. Myslím si, že to může podržet jenom jako opravdu perfektní, hluboký vztah, který samozřejmě v začátcích, ale ve svém pokračování už nikdy není založený na sexu, nebo jenom na sexu. Ale myslím si, že kdyby se to stalo na začátku, třeba v fázi zamilovanosti, takže by to mohlo třeba znamenat i, že se rozejdeme. Protože ten sex v té době měl nějakou větší prioritu určitě. To je sexualita a z toho zneužívání je prostě, nebo ne úplně, ale podle mě nejvíc jako pozměněná ta sexualita. A možná sebevědomí těch obětí, že jsou jako narušený v tom rozvoji, jak to vnímají. Ale my jsme s ženou žili jako dobře a partnersky a naplňujícím životem 20 let. Přesto to téma tam u ní bylo. Bylo tam někde skryto hluboko, otevřelo se, vynořilo se a jakoby vybouchlo, prostě explodovalo. Samozřejmě to v člověku vzbuzuje tu otázku, proč až teď? Nejsem terapeut ani psycholog, nevím, možná k tomu já prostě životně dospěla, že se ty důsledky naplno až teď třeba jsou jako uložený, jsou tam a naplno teď se jako otevírají nebo teď vnikají do jejího života. Takže já bych asi poradil, jako vydržte, že se to dá zvládnout. Dobře. Díky o tom moc za tvoji otevřenost, za to, že jsi byl ochoten takhle mluvit o tom, co jsi prožil. Pro vás pod videem najdete odkazy na ty podcasty, pokud jste je náhodou neslyšeli. A pokud vás to téma nějak zaujalo, tak určitě můžete psát komentáře, otázky. Pokud by tam bylo něco inspirujícího na další nějaký třeba natočení videa, tak budu rád za vaše podněty. Děkuji za pozornost.